bys neměli, víš? Tak. Jo, můžu jít vrkat, ho? Snad ti to neodletí. Že má Láďa připravenou čepici pro Míru, to jsme nevěděli, nebo minimálně já. Jestli přidáte, ne? Když je to tak dobrý. Co nejde, cibuli třeba přidělat, nebo maso, takže cibuli? Maso ne, ale cibuli jo. Já bych si dala tam maso. Salátu. Jako to se mi v životě nestalo, že bych si dala samotný maso, jo. To jako to přísám. To tady dneska mě, když už přijde na městečko. Já jsem to tak nějak čekal. Je to vlastně vepřový maso, který má nejlepší mramorování, jo? Žádný jiný maso vepřový nemá takovýhle mramorování. Já má se toho. Nepodívám. Nepodívám, to neuvíš, že jo, tak jak to neuvíš, že musela bys to nechám jistit. Já jsem pokakanýho. Nemohla krávička. Jo, protože já nehrál. Já jsem stál ty městíčky. Já bych jako si to hezky vychutnal. Hlavní chod jsem připravil.